Opakuj. Co jsi řekla? Že jsem dost stará na to, abych si dělala, co chci. A jak pak jsi stará? Víš to moc dobře. Už ti bylo 17, takže jsi stará, aby si se s bratrem, tak jak si hrajete. Že ti není hanba se mu ukazovat. To není můj úplnej bratr, jo? Pust mě! Moc mladá, aby se takhle ukazovala komukoliv. Moc stará, moc mladá, měl by ses rozhodnout, jak to se mnou je. Jak ti dám, tohle si nesmíš dovolovat. Nehýbej! Ty drž hubu. Toho si to vyřídím potom. To ne! Tak ty si nedáš pokoj. Ale taky! No! Nego! Nego! Ty se do toho nepleť.